Životní skok jsem teda přežil, a jak jsem slíbil, vydal jsem knížku o Muríňovi. Teď ti vyskočil web, na kterém si můžeš přečíst ukázku z knížky úplně zdarma. Stačí kliknout na knihu vedle videa a otevře se ti 16 stránek knihy úplně za free. Napiš mi potom do zpráv na Facebooku nebo na mé Instagramové fanpage, co na ukázku z knížky říkáš. Teď už se ale pojďme podívat na nové video. Ahoj, zdraví vás Práža a vítám vás u dalšího videa. Dneska si rozebereme přestup Laporteho do Manchesteru City. Zároveň se podíváme celkově na nákupy Guardioli, které udělal za poslední dva roky od té doby, co se stal manažerem Manchesteru City. Jaké nakupuje hráče, v jakém věku, jestli se hodí do toho týmu a celkově komplexně, jestli jsou tyhle přestupy správné. A v neposlední řadě se podíváme i na náš nový časopis, který dneska vyšel. Vychází každý měsíc nové číslo, dneska je sedmého, takže tady máme nové číslo. Začneme u příchodu Laporteho. Jeho přestup mi dává jednoznačně smysl, tam není o čem. City mají momentálně dva kvalitní stopery. Mangalu, který jednak odešel do Evertonu, takže toho počítat vůbec nebudu, ale ani kdyby zůstal, tak bych ho nepočítal do kategorie kvalitní stopeři. Kompany je bez sporů kvalitní stoper, ale je více času na Maroce, než na hřišti. Takže ani jeho nemůžu počítat do kolonky kvalitní stopeři. A poté tady zůstává dvojice Stones od Amendy. Dobře víte z mých streamů především, že nejsem příliš velký fanoušek této dvojce a podle mě mají velký nedostatky, co se týče defenzivní práce, a ať už to je poziční hra nebo celkově bránění soubojů jeden na jednoho. Podle mě ani jeden z těchto obránců není vyloženě top, ale můžeme je zařadit do kategorie kvalitní obránci. Veze zespůr jsou oba dva fantastický na míči. Mají podle mě jednu z nejlepších rozehrávek na světě. A kdyby neměli, tak nemůžu hrát pod Guardiolou. Ale už jenom fakt, že Otamendi je prvním hráčem v top 5 ligách, který poslal 2000 úspěšných přihrávek mluví sám za sebe. Takže co se týče hře, hry s míčem na noze, tak jsou oba dva vynikající. A myslím si, že příchod Laporteho jednoznačně dává smysl, protože je podobný typ jako Otamendi nebo Stones. Znovu další obránce, který je vynikající s míčem na noze. A to je jeden z faktorů, které Guardiola požaduje a zároveň i potřebuje. Takže dáváme to smysl, protože teď bude mít si ty tři kvalitní stopery. Tři kvalitní stopery, kteří se můžou točit a nemusí to stát jenom na dvojici Otamendi, Stones. Potom se stávalo, že stopera chodil hrát Fernandinho a tak dále, takže dává mi přestup Laporteho jednoznačně smysl. Další věcí, na kterou jsem se chtěl určitě zaměřit, jsou celkové příchody Guardioli, respektive hráčů, které koupil do Manchester City. <laughs> Za dva roky utratil už 531 milionů liber. Hráče prodal za 130 milionů liber, takže net spend za dva roky byl v minusu 400 milionů liber. Za dva roky 400. <laughs> OK, to je hodně šílený číslo a absolutně chápu řeči fanoušků o tom, že Guardiola utrácí hodně za hráče, že si kupuje úspěch, nebo že zkrátka to neumí bez velkých men a drahých posil. Tohle je diskutabilní, ale co jednoznačně není diskutabilní, a fakt je, že kupuje drahé hráče nebo že utrácí za posily hodně peněz. To je fakt, o tom se nebudu přijít. Každopádně spíš než jaké typy hráčů kupuje, bych se zaměřil na to, v jakém věku ty hráče kupuje. Protože když se podíváme, tak Guardiola tvoří tým do budoucna. Není to jenom o současných hráčích, kteří teď budou kvalitní, ale on tvoří tým do budoucna. A jak můžeme vidět teď na grafice, tak Guardiola investuje především do mladých hráčů. Pro připominutí koupil Jesuse, kterému bylo v době nákupu 19 let. Sané, 20 let. Stones, 22 let. Laporte, 23. Mendy, 23. Ederson 23, Gindogan 25, Danilo 26, Volker 27. Tedy všechny přestupy k Guardioli se vešly do mého pravidla o nákupu hráčů, kteří jsou ideálně mladší než 27 let. Volker byl sice na hraně, ale jediným, kdo se do této kategorie nevešel, byl Claudio Bravo z Barcelony. 33 let. Nové, únorové číslo časopisu fotbal netradičně je venku. Pravidelný měsíční magazín, který rozebírá taktiku, představuje nové talenty nebo ukazuje příběhy menších týmů, které se na YouTube nevejdou. Zkrátka ti servírujeme informace, které rozšíří tvůj fotbalový rozhled a stále si je můžeš číst úplně zdarma na svém mobilu, tabletu nebo notebooku. Odkaz na časopis najdeš v komentářích pod videem. Jedna věc je teda jistá, respektive dvě věci. To první je fakt, že Guardia utrácí hodně za, za přestupy hráčů. Ano, utrácí, dobře. Ale co je pro mě mnohem, mnohem důležitější, je za jaký typy hráčů je utrácí. Jak jsem jmenoval už výše, tak jsou to hráči kolem 22-23 let, což je absolutně dokonalý věk pro budoucnost City. Co se týče Guardioli, on nenakupuje hráče, aby teď vyhrál úspěch a potom po něm se slehla zem, nebo respektive, abych to řekl, něco na styl Mourinho v Interu, kdy měl starší hráče, kteří nakonec po jeho odchodu už šli přirozeně dolů, protože ten věk už nebyl na takové úrovni, respektive byli to všechno starší hráči. Co se týče Guardioli v City, nakupuje mladé hráče, což je extrémně, extrémně důležité, co se týče pohledu do budoucna. A Mourinho to teďka dělá v Manchester United stejně. Dobře, příchody Sancheze nebo Matiče jsou trochu mimo tenhle rámec, ale jinak to tvoří úplně stejně. A mně se moc líbí, že momentální velký trenéři už jdou tímhle stylem. Jdou, nebo jdou tímhle směrem, protože nechcete dělat krátkodobý úspěch. Dobře, máte hezký životopis, ale chcete dobro pro samotný klub. A pokud reálně chcete dobro pro samotný klub, potřebujete nakupovat mladší hráče, což Guardiola dělá fantasticky. On nenakupuje jenom současně kvalitní tým. Ale hráči jako Sané, Sterling, Jesus, Stones a další, nebo nově příchozí Laporte, Ederson, tak to jsou hráči, kteří v klubu budou několik let, klidně i deset let. Stačí se podívat na, kdo jsou momentálně legendy Manchesteru City. David Silva, Sergio Aguero. A kolik jim dvou bylo, když přišli? Ano, taky kolem 22, 23 let. Takže klidně hráči jako Sané nebo Sterling můžou mít podobnou kariéru, nebo jejich kariéra může, samozřejmě nemusí, můžou odejít, nebo nemusí si tu formu udržet také dlouho, ale tohle je podle mě ten správný směr, jakým by se City, a nejenom City, měli vydávat. Takže jednoznačně souhlasím s tím, že Guardiola jde správným směrem a i když utrácí hodně peněz, tak z dlouhodobého hlediska to bude pro klub jedině, jedině přínosný. Zadřete se v komentářích, co si myslíte vy o přestupu Guardioli. Jestli utrácí příliš mnoho za hráče, nebo naopak se vám, nebo naopak souhlasíte s tím, že utrácí hodně ale líbí se vám, že kupuje mladé hráče, případně nějaké typy hráčů, dejte nám vědět do komentářů, co si myslíte o přestupech k Guardioli. Na ty nejrozumnější zase jako vždycky odpovím a pokusíme se tam rozjet nějakou rozumnou konverzaci a třeba se dobereme k něčemu úplně novému. Zároveň mám nabídku pro lidi, kteří se chtějí zapojit do našeho projektu. Momentálně hledáme grafika, který bude pomáhat s designem časopisu. Už nějaký grafiky samozřejmě máme, ale hodila by se nám nějaká výpomoc. Dále hledáme někoho, kdo se bude chtít podílet na propagaci časopisy na Facebooku. To znamená vytváření nějakých příspěvků a komunikace a dejme tomu hledání klidně dalších partnerů. A v neposlední řadě hledáme i někoho, kdo by s náma chtěl natáčet videa. Konkrétně někoho, kdo sleduje sérii A, Bundesligu nebo La Ligu, respektive jednu z těchto soutěží a má chuť natáčet videa. Jen předem říkám, že videa zaberou <laughs> několikanásobně víc času než grafik nebo propagátor na Facebooku, protože na videa fakt jsem perfekcionista, takže to znamená, že možná video budete několikrát předělávat, než ho dám ven, a dost možná ho ven ani nedám. A je to o tom, že drtivá většina lidí, která, píš, která nám napíše, tak je k těm videům ani nepustíme, protože je tam potřeba opravdu velká znalost, co se týče fotbalu, a mít všeobecný přehled. Ale pokud si myslíš, že máš na to ty znalosti, zkus mi napsat a můžeme to spolu vykomunikovat nejdřív pomocí článků. Pokud bude dobrý článek, tak se třeba dostaneme i k tvorbě samotného videa. Každopádně, už konec těhle mých keců zase. A nezapomeňte se hlavně vyjádřit na Guardiolu v komentářích. Jo, nezapomeňte na to, co jsem vám říkal předtím, vyjádřete se v komentářích, budu zase odpovídat a já se na vás už těším u dalšího videa. Zatím čau čau.